Video bylo financováno z SF projektu Západu České univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si řekneme, co jsou fázorové diagramy, k čemu jsou dobré a ukážeme si postup jejich konstrukce. Fázor je komplexní číslo reprezentující veličinu, která má v čase harmonický sinusový průběh. Převod mezi časovým průběhem veličiny a fázorem můžete nyní vidět na obrazovce a podrobnější vysvětlení tohoto převodu je uvedeno v předešlém videu v této sérii s názvem Střídavý harmonický signál. Odkaz na něj naleznete v popisu videa. Někteří z vás jste se na průmyslových školách mohli setkat s tvrzením, že fázor je speciální typ vektoru, který rotuje kolem svého počátku. Toto tvrzení není korektní a musíme si tedy zavést nový pojem komplexor. Jak již bylo řečeno, fázor je komplexní číslo reprezentující sinusový průběh veličiny nebo signálu a je důležité zmínit, že se nijak nepohybuje. Vektor, který rotuje kolem svého počátku, se nazývá komplexor a za jeho rotaci může červeně vyznačený člen. Jak vidíte, při přechodu z komplexoru na fázor se vynechává rotace. Rotace se vynechává z důvodu, že točící se diagramy nikdo na světě v ruce kreslit neumí. Nyní, když už víme, co je to fázor a jak se liší od komplexoru, si řekneme něco o fázorových diagramech. Mluvíme-li o fázorových diagramech, pak mluvíme o grafickém znázornění časových průběhů harmonických sinusových signálů pomocí komplexních čísel. Jak již bylo v předešlých videích zmíněno, tak se při práci s harmonickými sinusovými signály přechází do komplexních čísel kvůli tomu, že integrodiferenciální rovnice přechází na rovnice algebraické. Kromě této výhody je zde ještě další. Časové průběhy signálu jsou sinusové a jejich kreslení v ruce je velmi náročné, graf se rychle stává nepřehledným a jen obtížně z něj lze něco smysluplného vyčíst. Kreslíme-li však fázorové diagramy, tak tyto sinusové průběhy nahrazujeme úsečkami, čímž se kreslení toho, co se v obvodu odehrává, výrazně zjednodušuje. Diagram je mnohem přehlednější a člověk se mnohem rychleji zorientuje v tom, co se v námi řešeném obvodu odehrává. Nyní si řekneme, k čemu jsou fázorové diagramy užitečné. Fázorové diagramy mají tři možná využití. Prvním a nejdůležitějším z nich je přehledné zobrazení toho, co se v obvodu elektrickém zařízení odehrává. Například na vedení na prázdno vzniká Ferrantiho jev. Tento jev se projevuje tím, že na konci vedení se objevuje napětí vyšší než v elektrárně. Tento jev lze popsat matematicky, avšak jeho grafické znázornění pomáhá představit si to, co se z rovnic jen obtížně vyčítá. Dalším příkladem je synchronní stroj, u kterého je z fázorového diagramu okamžitě patrné, zda pracuje v režimu motor nebo generátor. S fázorovými diagramy se též můžeme setkat jako s grafickou výpočetní metodou. Toto jejich využití je však nepříliš praktické z důvodu, že při jejich konstrukci nás v přesnosti výpočtu limituje tloušťka tužky a přesnost pravítka či úhloměru. Díky existenci výpočetních softwarů je toto jejich využití podřadné. Třetím z nich je při odvozování. Po konstrukci diagramu můžeme s jeho pomocí upravit některé vzorce do jednodušší podoby a nebo provést takové úpravy, kdy se veličina stane závislou na jiné, než na které byla závislá původně. Jako příklad můžeme uvést synchronní stroj, kde se úpravou vzorce pro výpočet výkonu přechází z závislosti na úhlu zátěže φ na závislost na zátěžném úhlu beta. Jak již bylo zmíněno, fázorové diagramy se používají pro grafické znázornění harmonických sinusových signálů. Pro jiný tvar signálu je konstruovat nemůžeme. Tyto signály musí mít stejnou frekvenci. Máme-li jeden průběh o frekvenci 50 Hz a druhý o frekvenci 60 Hz, pak tyto dva průběhy nemůžeme nakreslit do jednoho fázorového diagramu. Dále pak fázorové diagramy můžeme používat pouze pro popis obvodu v ustáleném stavu. Přechodové jevy jimi popsat nelze. S řešením přechodových jevů se setkáte v letním semestru v předmětu IT1. Nyní, když víme, co je to fázorový diagram, k čemu je dobrý a podmínky pro jeho konstrukci, si ukážeme, jak takový diagram sestavit na jednoduchých příkladech. Pro kreslení nejsou důležitá čísla a budeme pracovat pouze s obecnými proměnnými. Pro kreslení fázorových diagramů je nutné si pamatovat, jak vypadají fázorové diagramy na jednoduchých prvcích. Na rezistoru je proud ve fázi s napětím, na cívce napětí proud předbíhá o 90 stupňů a na kondenzátoru se napětí od 90 stupňů spožďuje za proudem. Bez těchto znalostí není možné diagram sestavit. Při kreslení diagramů si nejdříve musíme zvolit souřadný systém a směr jeho rotace omega. Úvahou toho, že se diagram točí, vlastně přecházíme na komplexorový diagram. Tento název se ale nepoužívá. Je konvencí, že se uvažuje směr rotace diagramu proti směru hodinových ručiček a pokud tomu není jinak,
pak není tento směr nutné zobrazovat. Máme zvolený souřadný systém a ukážeme si tedy konstrukci fázorového diagramu pro zde zobrazený obvod obsahující zdroj harmonického sinusového napětí U0 a sériovou kombinaci cívky a rezistoru. Prvním krokem při konstrukci diagramu je napsat si rovnice obvodu dle Kirchhoffových zákonů. Doporučený postup konstrukce diagramu je začít od společné veličiny obvodu. Prvky jsou zapojeny do série a proto začneme tím, že nakreslíme fázor symbolizující proud obvodu I. Nyní se podíváme na to, kudy proud prochází. Vidíme, že proud protéká rezistorem a víme, že napětí na rezistoru je ve fázi s proudem. Dále vidíme, že stejný proud protéká zároveň i cívkou, na které ale napětí proud předbíhá o 90 stupňů. Posledním členem rovnice je napětí zdroje U0. Toto napětí určíme tak, že provedeme úpravu rovnice U0 rovná se IR plus I krát J omega L. Fázory se totiž chovají jako vektory a tak s nimi jako s takovými můžeme i pracovat. Napětí zdroje je fázorovým součtem našich dílčích napětí a víme, že sčítáme-li dva vektory, pak začátek jednoho posouváme do konce druhého a jejich součet vypadá tak, jak je nyní zobrazeno na obrázku. Tímto je konstrukce fázorového diagramu dokončena a nyní si ukážeme konstrukci v případě, že bychom měli sériově zapojený rezistor s kondenzátorem. Prvním krokem je opět napsat si rovnice obvodu dle Kirchhoffových zákonů. Směr rotace diagramu budeme uvažovat proti směru hodinových ručiček a nemusíme jej tedy explicitně vyznačovat. Prvky jsou zapojeny sériově a tudíž konstrukci diagramu opět začínáme od proudu. Napětí na rezistoru je ve fázi s proudem a na kondenzátoru se napětí spožďuje o 90 stupňů za proudem. Napětí zdroje U0 zjistíme stejným postupem jako v předešlém případě. Nyní si ukážeme to, jak vypadá fázorový diagram sériové kombinace cívky a kondenzátoru. V prvním kroku opět píšeme rovnice obvodu dle Kirchhoffových zákonů. Prvky jsou zapojeny sériově a opět začínáme diagram kreslit od společné veličiny, kterou je proud. Napětí na kondenzátoru se o 90 stupňů za proudem spožďuje, zatímco na cívce o 90 stupňů předbíhá. Napětí zdroje U0 opět určíme stejným způsobem jako v předešlých dvou případech. Kdyby se stalo, že velikost napětí na kondenzátoru by byla stejná jako velikost napětí na cívce, pak nastává jev zvaný rezonance. Tímto jevem se budeme podrobněji zabývat v jiném videu. Ukázali jsme si, jak postupovat při konstrukci fázorových diagramů v případě, že jsou prvky zapojeny sériově. Nyní se podíváme na to, jak se diagramy konstruují při paralelním zapojení prvků. Začneme paralelní kombinací rezistoru a cívky. V předešlých případech jsme vždy psali rovnici dle druhého Kirchhoffova zákona pro smyčku. Tato rovnice zde ale není příliš užitečná, neboť víme, že na paralelně zapojených prvcích je vždy stejné napětí, avšak proudy se mohou lišit. Začneme tedy psaním rovnice pro uzel A. Máme napsanou rovnici a začneme tedy s kreslením samotného diagramu. Opět budeme uvažovat směr rotace proti směru hodinových ručiček. Opět budeme začínat konstrukci od společné veličiny, kterou je ale nyní napětí. Na rezistoru je proud ve fázi s napětím a na cívce napětí od 90 stupňů proud předbíhá. Jinak řečeno, proud je na cívce spožděn o 90 stupňů. Celkový proud nyní stejně jako předtím napětí vyjádříme z rovnice. Tímto je konstrukce hotova a přejdeme na paralelní kombinaci rezistoru a kondenzátoru. Opět začínáme od psaní rovnice pro uzel A. Směr rotace je opět proti směru hodinových ručiček. Společnou veličinou je napětí. Proud rezistorem je ve fázi s napětím, zatímco na kondenzátoru proud o 90 stupňů napětí předbíhá. Celkový proud I opět vyjádříme z rovnice. A poslední kombinaci, kterou si v tomto videu ukážeme, je paralelní kombinace kondenzátoru a cívky. Napíšeme rovnici uzlu A a uvažujeme směr rotace proti směru hodinových ručiček. Společnou veličinou je napětí a na kondenzátoru proud o 90 stupňů předbíhá, zatímco na cívce se o 90 stupňů spožďuje. Výsledný proud je opět určen z rovnice. Může se stát, že se proudy rovnají a výsledný proud by byl nulový. Opět se jedná o rezonanci, o které si povíme víc v dalším videu. V tomto videu jste byli seznámeni s fázorovými diagramy, jejich použitím a postupem při jejich konstrukci. V popisu videa naleznete odkaz na video, ve kterém je podrobně vysvětlen zápis časově proměnného harmonického signálu a převod mezi časovým průběhem a fázorem. Děkuji vám za pozornost.